si říkáš. Já myslím, že už máš taky kus. Bych chtěl, Zuzanka je silnější zase, no. To je bicák normálně. No jasně, není to zažitý. Se musí natáhat, vole, no. Mě taky bolej, vole. Toho. Na sebe ještě, Zuzi, to zatáhni. Tak. Kdyby ti to neudržel ani. Že ne, víš, to víš, že ne.